Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u nedělních zpráv. No, nedělní zprávy na Barandově obvykle nebývají přehlídkou a informací o tom, co se v politice událo v neděli. Na Barandově máme jenom politické zprávy. V neděli bývá v politice v úvozovkách trochu mrtvo, to ano. A úplně stejně to bylo tuto neděli. Bylo nádherné počasí, takže doufám, že jste si ten den užili. A v politice se toho mnoho nedělo. No, takhle. Běží volební kampaň, jsou televizní debaty a je mnoho slov o tom, co by se mělo, co by se mělo změnit a tak. Je mnoho útoků jedy, jedněch politiků na druhé, ale. Činu těch se teď v příštích dvou týdnech příliš nedočkáme. Už není čas, čeká se na volby a ty budou 8. 9. října, což už je za dva týdny. Tak, tak se pojďme podívat v nedělních zprávách, co nás čeká příštím týdnu. Ten, tu první událost jsem už řekl, to je probíhající volební kampaň. Lze očekávat, že to bude houstnout. Všichni přitvrzují v té retorice, všichni varují před tím, že pokud vyhraje ano, tak je to velké nebezpečí pro naši budoucnost. Pokud vyhraje koalice spolu, je to úplně stejné, akorát, že to říká vždycky ta druhá parta politiků. Takže se bude přitvrzovat. Je pravda, že z nějakého důvodu je poměrně důležitým tématem v těchto volbách, stejně jako v minulých volbách, téma uprchlíků, což je v podstatě obtížně pochopitelné, protože mnoho uprchlíků tady skutečně nemáme. Co by tématem býti mělo, jsou třeba ceny nemovitostí, ceny energií a podobně, ale. To nemá jednoduché řešení. Tématem volebních kampaní jsou obvykle věci, které mají jednoduché řešení, nebo alespoň tak vypadají. Pokud by vám politické strany říkali, že ta věc je složitá a že se teprve uvidí a musí se o ní diskutovat a najít, si, najít k tomu koncenzus, tak by se vám to příliš nelíbilo. Tak takové době žijeme. V vrcholící předvolební kampaně lze očekávat, že ty střety budou přibývat. Zdá se, že ten střet který by měl být zásadní, a to je o podobu státního rozpočtu. Ne, není tak dramatický, vidíte to. Totiž do čtvrtka příštího týdne musí vláda schválit návrh státního rozpočtu a předložit ho poslanecké sněmovně. Ani vládní strany se na tom nedokážou shodnout, hnutí Ano a ČSSD. A jde především o platy ve veřejné sféře. ČSSD říká, že chce přidat všem. Ve veřejné sféře 3000 korun. Hnutí Ano říká, že chce přidat všem ve veřejné sféře o míru inflace, která se očekává okolo 4 Schoda na tom nebude. Nepochybně vyhraje ano, protože své kolegy z ČSSD prostě přehlasují. Potíže v tom, že dva týdny před volbami už nikdo z vlády odejít nechce. Pokud by se ještě loni takto střetli ČSSD a ano nad státním rozpočtem, tak nepochybně by ČSSD vyhrožovalo tím, že z vlády odejde. Teď už se to prostě nestane. Zdá se, že ve čtvrtek bude tedy předložen, předložen materiál nebo návrh zákona o státním rozpočtu, který bude obsahovat hrůzostrašnou sumu minus 376. Miliard korun na příští rok. Tak, to je jedna věc. Příští týden lze očekávat velkou pozornost samozřejmě také na COVID, protože teď to vypadá. Že situace se stabilizovala. Počet nově nakažených je zhruba 500 denně, těch pozitivně testovaných. A ty pesimistické scénáře, že před Vánoci nebo v průběhu listopadu znova dojde k nějakým lockdownům, typu uzavírání divadel nebo kin nebo dokonce snad škol, tak zatím to tak nevypadá. Budeme samozřejmě doufat, že ta situace bude takto stabilizovaná. No, a dnes skončily německé volby. Po mnoha letech už nebude, s jistotou to můžeme říci, kancelářkou Spolkové republiky Německo Angela, Merkel, Angela Merkelová, protože ta řekla, že už politické kariéře pokračovat nebude. Hlasy ještě sečtené nejsou, ale mezi těmi hlavními tábory SPD, tedy jejich sociální demokracií a křesťanskými demokraty příliš velké rozdíly nejsou. V příštích dnech to budeme v dalších a dalších pořadech komentovat a také samozřejmě vysvětlovat, co to může znamenat pro nás. Je to velká událost de facto pro Evropu i celý svět. Německé volby dnes skončily. Příštím týdnu se také může stát událost, která zatřese politickou scénou, a to je rozhodnutí státního zástupce Jaroslava Šarocha. On není příliš rychlý. Někteří komentátoři mu říkají, že jednotka po, pomalosti je jeden šaroch, protože státní zástupce šaroch opravdu tu věc dozoruje už mnoho let. V posledním roce se tam událo několik turbulencí, kdy nejdříve, kdy nejdříve trestní stíhání Andreje Babiše zastavil, protože ta věc tedy podle jeho mínění nebyla trestným činem, aby nejvyšší státní zástupce to zase zrušil to jeho rozhodnutí. hy uh, on dal uh těsně před koncem lhůty na začátku září. Policii podnět, nebo vrátil to věc, policii k došetření, tedy provedení několika výslechů. A jeho nadřízený stanovil lhůtu, že do 39. by měl Jaroslav Šaloch, Šaroch rozhodnout, jestli Andrej Pabiš bude obžalován a půjde před soud, anebo zopakuje to své rozhodnutí, které už učinil jednou. A to znamená, že to celé zastavil. To může samozřejmě otřást situací, politickou situací v České republice. Publice, I když nevím, jestli se to stane, protože, jak jsem říkal, jednotka pomalosti je jeden šaroch. Tak a myslím si, že to stačí, že to stačí, co nás čeká v politice, protože především nás čeká ještě jeden den volna, státní svátek v úterý. Spousta z vás si vzala v pondělí dovolenou, aby si ten krásný víkend prodloužila. Tak vám přeju úspěšný týden a pokud možno bez starostí z politiky.